Je tam kamarád? Vodí. Je tam kamarád. Je tam my. Ty mu dáváš pustinky, no ty jsi hodnej. No ty jsi hodnej chlapeček. Ty mu takhle dáváš pustinky kamarádovi, jo. Je tam, podívej. Je tam pořád, víš. Zas mu dáváš pusinku? No teda. Je tam? Hotišku, je tam kamarád? Je tam kamarád. Zas mu dáš pusinku. No ty jsi hodnej. No ty jsi hodnej chlapeček.